Uhl Records uvádí. Happy to be here in this beautiful studio with my great friend Michal. We're making good recording. It will be new music, some surprise. I hope you will like it. I do. Jsem moc rád, že jsem tady ve studiu u Michala Uhlíře, Uhl Records. Pracujeme na novém projektu společně a bude to velký překvapení. Je to trošičku jiný žánr a doufám, že se vám to bude líbit, jako mě teď, když spolu na tom děláme.